Takže já vás tady vítám na tohle z tom live streamu a dneska to bude ze hry Bus Simulator 21. Takže vytvořil jsem si svoji vlastní společnost ČSAD On Bus Unlimited, která vlastně je v režimu sandbox, takže už tam mám od začátku odemčené všechny zastávky. A takže konečně tam to nebude tak, že zase budu furt muset jezdit nějaký divný mise, za který mi odemknou pokaždé jenom jednu zastávku a konečně už budu mít odemčený všechno a zároveň už od začátku mám odemčený i všechny autobusy. A my teda začneme a já teda vezmu jiný autobus a vyberem si, takže tady máme vlastně takhle mapu, tady vidíte všechny ty oblasti. Tady máme ostrov, tady máme hlavní autobusový terminál, tady různé dálnice, takhle, a tady už pak je asi moře, asi jo, a já dám teda linku, dám linku 1, to je moje oblíbená, a dáme si, jak už jsem psal v názvu, s Ivekem Urbanway 12-metrovým. Tak a teď už se nám to spustilo. Jak vidíte, tak zrovna docela prší. Tak zapnu stěrače, zařadíme si. Jde jako dopředu. Tak. V Bus Simulatoru 21 už nemusíte před jízdou odemykat dveře. Což je docela dobrý. A je to vlastně předtím to docela zdržovalo v té 18. Tak teď jsem málem nedobrzdil, ale naštěstí jenom málem. A přijíždím tady na první zastávku, která se nachází vlastně v tom autobusovém terminálu, který je fakt hodně velký. Už jsme měli před 45 sekundama odjet. Takže já odbrzdím a vyrazím. Takže jinak tenhle autobus, to je Iveco Urbanway, dělá se asi tak od roku 2013 nebo 2014. A dělá se i v kloubové verzi, 18-metrový, a já zrovna jedu z verzí na zemní plyn. Takže tak. Jau! Tady na tyhle křižovatce je strašný, že ta kamera se vždycky v Bus Simulatoru 18 otočila hodně a tady se otočí vždycky jenom strašně málo, když zatočíte. Takže já potom vlastně nevidím na tu křižovatku. A což je trošku blbý, no, a pak vždycky vrazím do nějakého auta tady, no. Takže tady máme speciální pruh pro autobusy. Což je fakt super, že se nám tu nemotají auta. A jak vidíte, lidi mají i deštníky, když prší. Což je taky docela pokrok. A když si všimnete, tak když se stojí na zastávce, tak tam máte vpravo nahoře, tak tam máte takovej čtverec, kde vám to ukazuje vlastně, jak jste zastavili. Takže s jízdním řádem jsme na tom jinak celkem v pohodě. Ale jsou tady úplně všude šílený díry. Tady ty cesty, ty jsou tak zničený. Jo. To je úplně něco strašného. To prostě furt to drncá, kope to do volantů, furt úplně všude jsou díry. Ještě horší než v Česku to je. Tak. Tady máme červenou. Opravdu dali pryč tu šílenou kabinu. A ten vnitřek tam sice furt je takovej poblinkanej, ale už to není tak hrozný, jak to bývalo. Už to vyčistili. Takže rozjíždíme se. A taky na pokladně je dobrý, že tam vidíte čas, jako kolik je hodin. A mezi tím jsme dorazili do zastávky v čínské čtvrti. Je to tu opravdu pěkné a určitě v nějakým samostatným dílu z Bus Simulator 21 se sem podíváme podrobněji.
My si to tu prohlídnem. Teď to bude jenom takový jako narychlo. Takže tak, no, jízdní řád stíháme opravdu dobře, to mě překvapilo, protože ve 21. jsou ty jízdní řády udělaný dost natěsno, že to fakt opravdu stačí, já nevím, jednou stát dlouho na červený a už máte zpoždění jak blázen, takže tak, takže to je super, že to zatím vychází. A jinak tu jsou dva registrovaní diváci, což je fakt úžasný. To jsem moc rád, to je snad rekord, tolik lidí tady nikdy nebylo. Omlouvám se za smích v pozadí. No. A teď pojedeme po vlastně dálnici, teď chvilku pojedem. A jestli se přeřadím do pravýho pruhu. Nalevo vidíme nemocnici. A za chvíli vám ukážu jednu takovou zajímavost, až dojedem k semaforu. Tak. A tady už budeme odbočovat. Hezky doleva, tak co ty? No tak já tě pustím. No ale šupej trošku, no. Jupi. Tak tohle je hodně velká křižovatka. Takže tady byl autobus linky 1. Takže já jsem vlastně dojel svého kolegu. A on na každý zastávce stojí asi 2 minuty a já to fakt nechápu. Co tam tak dlouho dělá na té zastávce? Tak. Vezem docela hodně lidí. Tak. Už by mohlo přestat konečně pršet. V tom dešti mě to moc neba. Počkej, zapneme si světla. Tak. Tak, všichni už si ponastupovali. Posedali, tak můžeme jet. Odbrzdíme. Zablikáme doleva. A vyrážíme. Vlastně zase jedu zpátky do té čínské čtvrti, takže teď už jedem vlastně zpátky a pak si to ještě takhle párkrát projedem. Ale tak jako já říkám jenom chvíli, tak 3-4 kolečka, no, na té lince. To jako, to bude hned. No a pak si to vyměníme, ten autobus, a vezmeme si elektrický Volvo, kloubový. Takže to bude taková zajímavost, protože už tam jsou i elektrobusy, tak. Kudy, já jsem zabloudil, ježišmarja. Sakra, teď jsem to tu úplně zvoral. Tak teď uvidíte největšího profíka na tomhle světě, hele, koukej. Tak. Takhle. A teď takhle. No toč! Toč! Ano. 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 Ano, otočil jsem se na křižovatce, jupí. Tak, teď jsem to trochu vytůroval, ten motor. Ježiši. Co to je? Tam bylo auto na ty křižovatce. No to je strašný. Ty dnešní řidiči, to je fakt. Ale už nám mezi tím aspoň přestává pršet. No jeď, on asi nepojede, co když jsem do něj naboural. Jo, dobrý, už se z toho vyhrabal. Tak když má SUVčko, že jo, tak. Pohoda. Tak, a dostali jsme za to teda nějaký mínusy, ale tak co. Jak zavřu ty dveře, už, jo, už se zavřeli, dobrý. No nic, tak drandíme. Nepřejel jsem nikoho. To by mi napsali pokutu, že jsem ji přejel. Tak. A teď se s kým drandíme, máme trošku zpoždění.
Ale to se to nevadí. Ta oranžová je tam docela dlouho na tom semaforu. A teď už je to v pohodě ten zvuk, ne? Přece neříkejte mi, že do toho hůlám. Dobrý. Well, it certainly doesn't hurt to lower the bus. No, takže jsme na další zastávce a jsme tu pozdě. Ale jak vidíte, tak NPC řidiči tady jezdí s 97% efektivností. Takže fakt úžasný. Tak, pak nám v autobuse určitě ještě někdo usnul. No jasně. Někdo nám tady usnul, tak ho budeme muset vyhodit. Tak, no pojďte. Dobrý. Takže paráda. Takže vyrážíme na druhé kolečko a měli bychom na to trochu víc šlápnout, protože máme zpoždění. Jinak mapa je opravdu pěkná, můžete vidět, že se tady ani jeden strom neopakuje dvakrát. A ani jeden dům. No a zase. To je prostě ten problém, jo? To je prostě ten problém. A ten, on teď jede v protisměru. Teď jsem tady způsobil menší dopravní kolaps, za což se omlouvám. Tady si uděláme nějaký pěkný screenshot. Tady hezky u vlajky bus simulátoru, že jo? Tak, no prosím, to je nádhera. Hele, už se despavnul, tak to je v pohodě. Klídeček, to se nějak spraví, tak do tebe trošku ducnem, ať můžem odjet. No, no jeď! Sakra, já si budu asi muset zresetovat autobus. Tak, reset bus, no vidíte, už je to v pohodě. Tak. Nebudu otálet a už vyjedu z té zastávky rychle. A
teda dojedeme tuhle tu linku. Dáme si menší pauzičku a pak vezmeme to Volvo. Tak. Ježíš, já jsem přijel zastávku. Ne! No prčic. Tak já se tady otočím na tyhle křižovatce, ale mi už to asi neuzne. No prdky. Tak já to musím zacouvat, takže teď uvidíte manévr roku, pozor. Jo, oni už mi vystoupili. Jo, oni už mi vystupujou. No tak to ať si vystoupej, no. Jo, on ten vozíčkář zase potřebuje tu přitroublou rampu. Ježiši. Teď musím zavřít dveře, abych mohl ten autobus naklopit. Potom musím zatáhnout ruční brzdu. A potom musím zmáčknout šudlík na rampu. A potom ty dveře musím zase otevřít. To je něco strašného tohle. No v reálu, kdyby to bylo opravdu ve skutečnosti, tak bych z toho autobusu musel vystoupit a tu rampu vysunout ručně, protože většinou v Česku jsou ty rampy jenom ručně vyndavací. Jo, tam je ta paní, co spí v tom autobuse, co tam usla. No to je jedno. Takže to už jsme dojeli tu linku. Máme tam jenom jednu paní, co trošku zaspala. A odvezem si ji sebou do garáže. Tak. Takže Hackpost píše, spaní v garáži XD. No ta paní bude asi dost překvapená, až se objeví v garáži, když usla někdy na půlce linky. Takže bude fakt překvapená. No nic. Takže mezi tím, co byla přestávka, jsem vybral tohle Iveco, teda Iveco Volvo. A za chvíli teda vyrazíme. Takže jo, někdo nám zablokoval dveře, tak si musíme takhle odblokovat. Takže opravdu, jak vidíte, je to kloubák, 18-metrový, klasický, akorát to má ten háček, že je to elektrický právě. Takže tady si to ukážeme, tady tohle co nám ukazuje, kolik máme vlastně elektřiny. Tady když je to u Ečka, tak nemáme skoro žádnou, a když je to u Fka, tak máme skoro všechnu. Tak. To bychom teď tak nějak v půlce. Takže já zavřu dveře. Jak vidíte, má to jiný upozornění na zavírání dveře. Jinak takovýhle podobný autobus se v Praze jednu dobu testoval, ale nejezdil v Praze. Teda jako jezdil v Praze, ale jenom chvíli, a navíc to byla jenom hybridní verze. Takže i s normálním motorem. A jak teď sami slyšíte, nebo spíš neslyšíte, opravdu to nedělá skoro žádný zvuky. Jenom blinker a tyhle ty věci a ten motor není vlastně skoro vůbec slyšet, jenom slyšíte hučení kol. Tak. V protisměru kolega s tím samým autobusem, takže tak aspoň budete vidět líp, jak ten autobus vypadá. Každopádně jedna z věcí, co je na Bus Simulatoru 21 docela super, je to, že vlastně, když máte volant, tak si tam můžete nastavit, jaký čudlík bude co ovládat. Takže vy si tam třeba můžete nastavit, že já jsem si tam třeba nastavil, že kolečko bude zapnutí stěračů. Jo? A kolečkem to zapnu a kolečkem to vypnu. Takže tohle je docela dobrý. Ovšem už tu máme 5 diváků, což je snad náš rekord. Takže vítám všechny nově příchozí. To je fakt úžasný. Ještě si na chvilku poslechnu, jestli zase moc do toho nervu, do toho mikrofonu. Dobrý, nervu do toho, takže to je v pohodě. A můžeme vyrazit. Dokonce 6 diváků, no tak to je fakt úžasný. Já vám fakt děkuji, takže jenom jako rekapitulace. Tak já tady dám vykřičník info. Ne, teď jsem to dal na celou, sakra. Musím poslat zprávu a to se dělá. Vykřičník
info, tak, počkejte moment, tak, tady na červený to vyřeším, jo. Jo, už to tam poslal bot sám, takže to je v pohodě. Co tady jsou? No a tuhle tu linku jsem pojmenoval 500, protože ty linky, co budou jezdit na ten ostrov, na který teď jdu, jako uprostřed jako řeky nebo nějaký zátoky nebo nevím, tak tam budou, tak tam u mě jezdí linky, co jsou 500 něco. Takže tak. Takže opravdu je to hodně tichoučký, to Volvo. Protože na tu elektřinu, tady máme v protisměru autobus Alexander Dennis. To je britský výrobce. A jinak Volvo to je ze Švédska. Volvo je švédský. A je velká zajímavost, že vlastně Volvo jsou nejprodávanější autobusy na světě. Na světě. A v Česku snad nevím o žádném městském autobusu Volvo. Normálně v Česku podle mě snad nejezdí žádný Volvo autobus. Jako samozřejmě, že dálkový asi jo, ale jako normálně městský. To si teda úplně nemyslím. Ale tady máme proti směru další Volvo. Takže v Česku to Volvo asi není moc populární. Nevím. Asi je nějaký moc drahý podle mě, protože je to taková lepší značka. Taková jako kvalitnější. Tak asi bude docela drahá. No, jedna taková zajímavost je na tomhle ostrově Gold Island, že tu nejsou čáry na silnici, jako krajnice a tyhle stity, že tu vůbec nejsou. Což je docela zajímavý. Protože, že jo, většinou bývají na cestách. A zvlášť na tyhle z těch širokých, protože koukněte se, to je docela široká cesta. Tak nevím, proč tam nejsou. Otevřel jsem dveře? Asi jo. Tak to už máme všechny a za náma někdo je. Ale kdo to je? To Volvo totiž nemá zadní okno, jo. Alexander Dennis je za náma. A to Volvo normálně nemá zadní okno asi. Tak koukám, nebo má, ale nějaký malý. Tak. Ale už doháníme zpoždění. Což je super. Tak, ten se stavíme a už máme zpoždění jenom půl minuty. To je krásný. A už tam ani nějak jako nikdo nejede. Už asi všichni vystoupili, když viděli, jak krásně jedu. Tak. Tak, a tady vlastně tyhle ty silnice jsou tady prostě furt takhle zaklikacený, tady kde jezdíme. A tady vidíte ty kolegy, jo. Tady je jeden, dva, tři, jenom čtyři autobusy tady jsou a já se s nima vlastně furt do kolečka potkávám. Tak.
Takže tak, takže já se s vámi loučím. Přeji vám krásný zbytek dne a na viděnou.